Minulý týden jsem točila rozhovor s Luckou a Nelinkou ze základní umělecké školy, které byly na soutěži Jirkovská paleta. A tento týden jsem natočila rozhovor se Slávkou, která též byla na soutěži v kategorii studenti nad 15 let. Slávka získala druhé místo, a to s malbou s názvem Země plocha. V kategorii ovšem nebyla sama z našeho města, ale byl tam i Šimon Čekal, který královal v této kategorii s obrazem Svět zaklínačů. Druhou příčku v kategorii 12 až 15 let obsadila Kamila Janáčková se svojí geometrickou abstrakcí. Právě vedle mě sedí Slávka. Ahoj Slávko, hezký den ti přeju. Ahoj. Tak Slávko, ty jsi byla na soutěži Jirkovská paleta. Můžeš říct divákům, o jakou šlo soutěž a hlavně v čem? Tak byla to umělecká soutěž, která jako Jirkov jí pořádal a bylo to o... Téma bylo svět fantazie a měl se nakreslit nebo namalovat nějaký obraz z fantazie. Co jsi namalovala konkrétně ty? Já jsem dělala zeměplochu, inspirovanou pračetem a jednalo se o želvu, která měla na zádech jakoby svět. Město. Město nebo celý svět? Spíš svět. Takže bylo vidět, že to je celý svět, jo? Teda. Jak dlouho vlastně maluješ? Už od malička. Měla jsem takový pauzy, ale prakticky už od malička. A já jsem se nezmínila, koliká ta si skončila na Jirkovské paletě? Druhá. Takže spokojenost? Víceméně. Víceméně. A takže od malička maluješ, co nejradši maluješ? Tak asi portréty, to je takový nejsympatičtější a když už tak, tak krajinky. A jestli se můžu zeptat, jakou studuješ školu? Přímo obor nebo něco jiného? Tak jsem na průmyslovce v Chomutově a konkrétně studuji technický management. A to kreslení je kde teda? To tam není vůbec, já. To vůbec se tam není, no já se spíš učím doma nebo tady. No a plánuješ něco s tím kreslením? Protože tvoje obrázky diváci uvidí, já si myslím, že jsou velice pěkný. Tak jestli plánuješ něco? Tak asi na vysokou budu pokračovat. Takže tě jednou uvidíme tady jako paní učitelku třeba? Je to možný. Tak já ti děkuju a přeju hodně úspěchů a ve škole, jak ve škole, tak v malování. Děkuju.